To se mu krát. Každý. Odpovíš mě normálně? Každý mu tady do toho sedí. To mě vykladají, mě to stačí. Co se mu krát? Každý mu. A skrát nebude dělat pro sebe. Já se tě neptám, kde jsem ukradl. Já jsem tě ptal, co jsem ukradl. Rozumíš česky, co se tě ptám? Že to nahrávat. No já se tě ptám, co jsem ukradl. Že to nahrávat? Co jsem ukradl? Co... Že to nahrávat? Že to nahrávat? Co jsem ukradl? Že to nahrávat? Co jsem ukradl? Zbrde. Však jdeš sedět, ona už ti šla hůda, tu už jdeš, jenom čekej. Co jsem ukradl? Jenom si čekej. Tady přestaneš rušit, čekej. Tady přestaneš rušit domovní klid? Já? Však ty tady rušíš domovní klid? Já. Tady lidi mají z tebe strach, tady bydle. Co tady zveš? Ty? Podívej si sousedka, další sousedka jsou proti tobě, než jsou tady bydle. Tady vidím všude zavřený dveře. Ne, oni jsou proti tobě, oni mají strach, bydle zved. Je to úplně jedno. Mám se jich zeptat? Dělej si co chceš, ale hlavně tady nežvej. A tady kradeš, čudáku. Co jsem ukradl? Tam se tě po několikátý, co jsem ukradl? No, byl bych frajera. Co jsem ukradl? Tam se tě, co jsem ukradl? Ty tady kradeš každému. Co jsem ukradl? Ty tady kradeš všechno. Komu jsem ukradl? Všechno možná. Komu jsem ukradl? Já jsem tě viděl sám. Komu? Tady. Jak jsi kradl? Značky. Značky tady si kradl. Mluvil si v obcovi. Kde jsme se tématu inteligentně? Jak? Tak otevři mi sklep. To je můj sklep. I můj sklep to je. I můj sklep to je. Chápeš to? Že to je můj sklep? Čuráku? Tebe já nechápu. Je to je můj sklep? Já se ptám, je to je můj sklep? Já to nevím. Já to nevíš. Je to je můj sklep? Už máš strach? To se nedá bavit. Už máš strach? Už máš strach? Čuráku, nebo to? Pojď se mnou před barák. Před barák? Ano, že možná je tady to nevíště. A vidí ho všichni, co se za inteligentná. Tady pojď nahoru. Chcůj sa člověkovi do obliče, ale... Ale když hajku na toto zdušila na čudáku, to se tloce staré. A moje děti, že mají strach tady bydle. Zítra u mládě, tady nebydím. Zítra řeknu, já se s tebou do jeho bytu, do toho zpradu, co tam má. Odstěhuj se do jeho baráku. Protože já jsem tady s nikým neděl takový problémy. Zabij se, vole, zabij se. Nebydíš tady. Zda není možný, vole, tady toto. Zda fakt není možný. Já jsem tě napadl? Na to mě napadá. Jo?